Čau Pagu a Lubo. Rozhodl jsem se vám k narozeninám natočit video. Jsme tady se Šumím. Čím se živí Repucha? Jsem nejen zmář. Kde máš? Pro? Tohle je horký jak prase, vole. Chtěli bychom vám ukázat, jak jste super, kuci. Jste výteční lektoři. Táhnete naši organizaci dopředu. I'm not organizace! Parkour organizace Lead vznikla v podstatě relativně nedávno. Naše skupina je tady nějakým druhým rokem. Jsme co do rozsahu aktivit největší v České republice. Já bych to vzal tady takhle od zdi. Běží budecká animatku, na to, že? Na to, že? Takhle na skvělý hovada jste. Pak posouváš naše tréninkové metody dopředu. Lubo, domlouváš pro nás skvělé akce. Ale především jste skvělí přátelé. Podrželi jste mě, když jsem byl nahoře. Jak se mám dostat dolů? Podporovali jste mě, když jsem byl na dně. No a teď už mi zbývá jenom vám popřát. Přeju vám všechno nejlepší. Hodně úspěchů v životě, v trenérství. Hodně holek, hodně peněz, dobrý auta. A ať vám vychází všechno, co si přejete. Na závěr bych chtěl poděkovat Sumcovi a Lenči, že mi pomohli s tímhle videem. A mějte se fajn, kluci, já jedu. Pojď. Všechno nejlepší, Pubo a Lagun.